Ano, zdraví vás Kebab, nebo možná jste to neslyšeli, takže zdraví vás Kebab opět. Ano, tyhle všechny hry jsem hrál. A na co bychom se teď mohli podívat? Třeba, já vůbec nevím. Tak co třeba, kdybychom zkusili já vůbec nevím. Dobrý hry za dobrými hrama. To nic, co si zahraju, tak to vystřihnu. Takže, našel jsem tuhle hru jménem My Toilet. Jo, můj záchod. Přesně tak. Dneska si tu zahrajeme můj záchod. Ano, přiznávám, taky to znám, ale taky jsem tady noob. Jako já nehraju Roblox poprvé. To musíte uznat.